Tak tenhle pan hejtman, jestli se bez čepice, ale má pod čepicí. Hejtman Jihočeského kraje Jiří Zimola, hezký den Jiří. Dobrý den. Děkujeme nejen za to, že jste přijel se podívat na třetí ročník šumavské třicítky, ale také za podporu tohoto regionu a tohoto závodu. No, tak to je, myslím, automatické. Jako hejtman kraje se musím starat o všechny části našeho krásného kraje, ale z druhé strany vím, že to tadyhle dělá tým lidí, kteří jsou opravdu nadšenci každým coulem. Jsou to, mohu říct, i moji přátelé a tím více se vždycky těším na šumavskou třicítku. Bylo škoda, že v loni kvůli sněhovým podmínkám ten ročník nevyšel, ale tím víc si myslím, všichni užijeme ten letošní ročník. Jaký je váš vztah k tomuto regionu a myslíte si, že by se dal ještě víc vytěžit tenhle nádherný kus země? Tak víte, můj vztah obecně k téhle krásné části Šumavy je myslím dostatečně známý. Já se stavím na stranu starostů zdejších šumavských obcí i obyvatel, kteří tady žijí, na stranu těch, kteří si přejí zachování té zelené Šumavy, a naopak se ostře stavím proti tendencím, které by ze Šumavy měly udělat nějakou laboratoř těch, kteří nejsou nikomu odpovědní a dokonce bych snad řekl, že jsou nezodpovědní v téhle věci. Takže to jsou ty důvody, proč já vítám jakoukoliv aktivitu, která oživuje tyhle kraje, a tak trochu vždycky se slzou v oku hledím přes kopec do Rakouska na lyžařské středisko Hochfecht a říkám si, pane bože, proč něco takového nejde udělat tady. Tak možná jednou tento region propojíme s Hochfitem, protože to je opravdu blízko. No, kéž byste měl pravdu, já si myslím, že se toho nedožijí moje děti a kéž by vnoučata, ale určitě to neznamená, že bychom chtěli v té naší energii polevit a že bychom přestali snad znášet argumenty, proč by to bylo dobré. Tady na téhle straně Šumavy, na české straně Šumavy, taky žijí lidé. Myslím, že mají právo na důstojný život a proč, když to jde na jižních svazích Šumavy, proč když to jde vedle v Rakousku přes kopec, proč to nejde u nás. Takže jestli teď by těmi malými kamínky do té mozaiky měly být právě takové závody, jako je ten dnešní tato šumavská třicítka, jedině dobře. V žádném případě nechci, aby se tady rozjeli veliké developerské projekty, to myslím nikdo z těchto místních, ale chceme důstojně žít a chceme mít stejné právo na život jako v jiných částech republiky. Tak díky za podporu tohoto závodu a této filozofie a díky také za rozhovor. Děkuji moc a já přeju, ať se letošní ročník vydaří a hlavně, ať se tady všichni zase sejdeme za rok a možná ještě v mnohem početnějším stavu.